Když jsem zachytil zmínku o téhle sbírce, tak jsem si okamžitě vzpomněl na svého tátu. To byl historik a jako takový miloval knížky, kromě toho taky rád cestoval do arabských zemí. A tak mně přišlo dobré některé z peněz, které mi po něm, po jeho smrti letos tak trošku nečekaně přistály do klína, věnovat na tenhle užitečný projekt.